Já vás vítám u dalšího Fuck Up podcastu. Jsem hrozně rád, že dneska přijal pozvání Martin Hausenblas, který je pro mě velmi inspirativní osobou. Potkal jsem ho na několika školeních, měl jsem jako mentora na akcelerátoru 3-2-1, potom vystoupil i na Fuck Up Night, tak jsem hrozně rád, že rád sdílí příběhy startupové a taky se nebojí říct, jaká je jeho cesta podnikáním a životem, která je skutečně pestrá, z Ústí někam na poušť tu s čím a zpět. Pořád, když člověk sleduje na Facebook, tak jeden den je v Dominikánské republice, druhý den někde jinde, třetí den zase v Ústí nebo Praze. A mám ho hrozně rád, že fandí mobilitě. Já si myslím, že to, jak budeme jezdit autama, tak dneska je to velký fuck up, jak všichni se dopravujeme, ale ta budoucnost, která snad bude taková, že všichni budeme jezdit míň, když budeme už jezdit, tak rozumněji využívat a sdílet ty zdroje, a já si myslím, že spalovací motory už je na čase, aby konečně se zapsali maximálně do nějakých dokumentů dobových, a technologie, která je teď mnohem zajímavější, tak aby se dostali do každé domácnosti, tak už je na čase. Já jsem rád, že Martin v Ústí to testuje. A proč jsem ho pozval do Fuck Up podcastu? Chci se zeptat, jestli nějaký fuck upy sám zažil, jestli se proher různých nebojí, jestli jsou součástí a nezbytnou součástí třeba té životní cesty a co mu to do života dalo. Takže Martine, já tě tady vítám ještě jednou. Já moc děkuji za pozvání, ahoj. A jsem moc rád, že jsi mě pozval, díky. První otázka je teda, co je pro tebe fuck up, nebo jak? Co to slovo pro tebe znamená? No, já bych řekl, že teďka to budu trošku vulgární na začátek, že svět patří těm, co se neposerou. A prostě je to tak, že věci, které za něco stojí, tak většinou vždycky obnášejí nějaké obtíže. Jo? Takže pro mě třeba fuck up je prostě kalkulovaná cena za to, že se dostanu někam, kam bych se třeba normálně nedostal. Vždycky jako velmi často říkám, že kdyby to bylo tak jednoduché, jak to dělá každý. Takže já to spíš očekávám. A ono to má nějakou vnitřní zákonitost, vždycky to probíhá úplně stejně. Jo? Vždycky se to prostě, pardon, znova se použiju to slovo, prostě posere, a tak spadneš na ústa prostě, a pak se nějak jako otřepeš. No a tam je ten velký rozdíl mezi chytrýma a blbýma, že jo? Blbí se neučej, takže opakuju chybu znova, vlastně pohybuju se v kruhu, a chytrý, ty se pohybují v takový pružině vlastně dopředu, to znamená, aha, tak to jsem neudělal dobře, co jsem tam neudělal dobře, většinou mě to něco stojí, tak říkám, aha, tak ježišmarja, 20 tisíc, tak co jsem zakoupil za 20 tisíc prostě za zkušenosti, a posuneš se dál, spadneš samozřejmě znova, a výsledek je ten, že když se naučíš zvedat, tak už ty pády tak jako nebolej. A naučil ses to už? Jo, já si myslím, že bych možná byl někde jako na špičce těch pruserářů. Ale jsou to já mám jako zásady nějaký v podnikání. Nedělám prostě sviňárny. Jo? Dělám to prostě čistě. A i když to třeba je složitější. A to je jedno omezení, ale na druhou stranu prostě hold tohle to beru, že to takovou patří a že prostě si dát na čumu, jako tam je. A zajímavý je, že sice to má všechno svoje zákonitosti, že se to chová vždycky stejně, ty prusery, ale na druhou stranu každý je zase novej. Prostě jo, vždycky to člověka úplně překvapí, že už si říkáš, tak to už bych jako mohl zvládnout. No, nezvládneš to, prostě uděláš znova nějaký jiný pruser. Takže plusy mají tendenci být prostě kreativní. Jo. Já jsem třeba teďka po 20 letech podnikání vlastně úplně letos jsem prodělal dvakrát kalhoty, asi za 5 milionů. A vlastně ta první věc byla, jako, že jsem sednul na lep a že jsem vlastně najednou šel do nějakého nového projektu. Neměl jsem okolo sebe bandu právníků, kteří jsou v jiných projektech, protože nesmím ho tamtud tahat, abych neoplňoval jiný projekty, ve kterých jedu. No a tím pádem jsem tam měl prostě na hajzadek v Trní, a samozřejmě jsem to hned jako podělal. Tak to byl jaký zářez, ale v pohodě. No máš za sebou, pořád ty projekty fungují, jednak Adler, jednak třeba Liftago, pak další teďka se věnuješ startupům na severu hodně, kde vytváříš to
startupový nebo inovační podhoubí, ze kterého se asi brzo něco narodí a bez toho, aby tam bylo, tak se nic nenarodí. Já tam Ústí znám, jezdím tam strašně rád na akce, na univerzitu s Icukem, znám tam ty startupy, které tam vznikají v tom inkubačním centru a pro mě hrozně mi přijde, že veškerá pozornost se soustředí na Prahu, ať už mediálně nebo všichni jezdí, ale jakmile člověk vycestuje do tak úžasného regionu, tak vidí, že ten potenciál tam je, na jednak i lidský, i vlastně z pohledu studentů trávit čas někde tam zrovna v poblíž Drážďan a jinak je úžasná příležitost, jak dělat ty projekty mezinárodně a myslím si, že je fakt fuck up, že ta Praha všechno tahá sem, když ty příležitosti skutečně jsou v tady těch přeshraničních třeba regionech, jako je Ústí. Jak si myslíš, že proč by měl nějaký mladý lidi, kteří něco startují a chtějí dělat, tak proč by měli třeba to spustit v Ústí a ne třeba v Praze? Co bys jim poradil? Ale zaprvé si myslím, že Praha dělá, co má dělat. Jo. To znamená, stará se o to, aby přitáhla pozornost sobě. Jo, dělá to stejně Brno, dělá to stejně Ostrava, další města. Chtít od nich něco jiného je prostě nesmysl. To je jedna věc. Druhá věc je, já to vidím takto. Jo. Chceš mít v Ústí nad Labem inovátory, jo, tak přirovneme k motýlům, jo. Tak prostě chceš jako zahradu, kde lítá spousta motýlů. A máš v zásadě dvě možnosti. Jedna věc je, že prostě každý den ráno přivezeš krabici motýlů, vypustíš je tam, že jo, a pak se jako modlíš, aby tě někdo neukradl a tak dále, aby tě neodletěli, jo. A jestliže ti ty motýly odlítají, tak se můžeš zlobit samozřejmě na motýly, ale ničemu ti to nebude. No a druhý způsob, jak to můžeš udělat, je, že se prostě podíváš na to, co mají motýly rádi, vysadíš zahradu, která se motýlům líbí, ve které se jako rádi zabydlují, a pak se vlastně o ty motýly nemusíš starat, protože prostě oni přiletí sami. A když prostě tě nějakého ukradne někdo nebo nějaký umře, no tak prostě počkáš přes noc a ráno tam budou další. Takže výsledek je ten, že já se spíš zabývám tou úpravou toho prostředí, aby tam vznikla nějaká jako specifická nika, která je zajímavá. A vlastně myslím si, že pokud chceš, aby vznikla prosperita v jakýmkoliv části, ať je to biznis, nebo ať je to nějaké město, nebo něco podobného, tak je potřeba se podívat na to, jako, v čem my jsme tady dobrý. Zásadně nepodporovat ty věci, které seš blbej. Tam se může utopit spoustu prostě prostředků, ale i do toho, v čem jsme dobrý, co je nám přirozený. Jo. A tyhle ty vlastnosti vlastně posilovat. No a když se podívám na Ústí, tak Ústí prostě leží vedle Drážďan. Mimochodem budeme mít v Ústí rychlodráhu, bude tam mít zastávku, pokud se mi podaří změnit, teďka do toho vrtám docela trasování rychlovlaku, tak aby letěl přes letiště Václava Havla, tak budeme 20 minut od letiště a vlastně dalších 8 minut od centra Prahy. Pražáci na tom vydělají 8 minut na letiště Václava Havla. Jo? A jestli se nám to teďka podaří, to ještě nevíme, tak by vlastně druhé letiště pro Prahu mohlo být Pardubice a to by bylo zhruba 30 minut. Takže to je o designu vysokorychlostních tratí, ale kdo na tom nejvíc vydělá? Ústí je na půl cesty. My budeme mít 20 minut na letiště, 20 minut do Drážďan, 25-28 minut do Prahy na hlavní nádraží. No a to je první základ. Když se podíváš na Silicon Valley, tak Silicon Valley je co? Že jo? Prostě levný pole, nedaleko velkého města. To byl základ Silicon Valley, to znamená, bylo tam prostor, zbytek se dá koupit, pořídit. Bylo potřeba nějaká, byla zakázka. Já si myslím, že prostě ústecký region, zejména kvůli té rychlodráze, bude v dalších letech prostě hrát velký prima. Teďka na tom můžeme začít stavět. Jo. První věc je, jsou tam firmy, které dělají stlačený vodík, tekutý vodík. To je velký téma, prostě, na kterým se může udělat výzkum, vývoj, podpořit Ústecká univerzita. Druhý velký téma je autonomní mobilita. Drážďany, tak jako Ústí, hledají svoji identitu a vidí, zdá se, že vlastně zrovna to téma autonomních aut a výzkumu čistých technologií v oblasti mobility je téma, který je přeshraniční a no to funguje tak, že vlastně, když dáš k sobě dvě jakoby hmotní tělesa, tak každé z nich přitahuje vlastně svoji silou, ale dohromady se ta jejich síla sčítá. To znamená, že pak to funguje tak, že když se zaměříš na nějaký takovýhle perspektivní obor, tak vlastně přitáhneš nějaké ty motýly, který mají rádi zrovna tohleto téma, ten druh, který se mi se líbí, tohleto téma. No a za nima přiletí ty firmy, které říkají, ježišmarja, tady jsou ty lidi, tady jsou ty motýly.
my je zrovna potřebujeme. Pak přijdou ty firmy, ty vlastně zvýší atraktivitu pro ty motýly, přiletí víc motýlů, pak přiletí víc firm, přiletí víc motýlů a máš Silicon Valley. Tímhle tím způsobem se vlastně dá jakoby vybudovat na zelený louce, musíš to dělat s respektem k tomu, těm specifikám toho místního prostředí a musíš to trošku jakoby pracovat přes to prostředí jako takový. Jo, protože, já nevím, jestli jsi jich zachytil kdysi, že v Ústí bude stát Tesla Gigafactory. No, ano, no, zachytil, už no, jsem se těšil. A víš, jak to proběhlo celý? Ne, jak ne? To proběhlo? No, já jsem vzal fotku největšího ústeckého brownfieldu a vzal jsem, že Tesla se někde prohlásila, že bude v Evropě stavit Tesla Gigafactory. A tak jsem vzal obrázek Tesla Gigafactory a jelikož neumím s Photoshopem, tak jsem to poslal na univerzitu. Říkám, prosím vás, namalujte ten Tesla Gigafactory na ten největší ústecký brownfield, to je to 1 000 000 m², tak to tam akorát vyjde. A tak poprvé to udělali blbě a říkám, máte to blbě, to není věrohodný, prostě, tak to ještě opravte a ten Tesla fond máte špatně, musíte to taky opravit. Napište tam Ústí, Tesla Gigafactory Ústí, jo, jako Tesla Gigafactory 2 Ústí. A pak jsem vzal ten obrázek a šoupnul jsem to na Facebook. No a teďka se všichni zbláznili, samozřejmě začali od novináři a to a tak dále. A největší sranda byla, že oni se dotazovali Czech Investu, jestli to tak jako je a jestli to tak dále. A Czech Invest prostě to rozbil neuvěřitelně, protože řekl, že probíhající jednání ze zásady nekomentuje. Jo. No a tím to jako potvrdil všecko. No, ale co se stalo? Stalo se to, že lidi začali snít. Jo. Začali přemýšlet, co by se stalo s Ústím, co by se stalo s tím regionem, kdyby se takováhle věc stala. A to je věc, která stala na začátku toho vytyčení těch testovacích poligonů v Ústí na testování aut. Zdá se, že možná získáme sítě páté generace do Ústí jako první město v Česku. To znamená, pokryjeme vlastně a získáváme tím jednu konkurenční výhodu za druhou. A to je přesně to, co láká ty motýly. No, mně se líbí tady ta tvoje role jako toho zahrádkáře nebo zahradníka spíš, který dělá tu motýlí zahradu, designuje a ten trik s tou Tesla Gigafactory je to, že jsi prostě přines vizualizaci hezkou, jak by ta zahrada jednou, co by tam mohla všechno mít. Takže to je úžasný. No, on přijde, že jo, to je jasný. A nemá jinou šanci prostě. Jo? Pak přijdou i ty velký motýly. Když uděláš příjemný prostředí pro malý, tak přijdou velký. Ale tady u těch jako velkých projektů, tam je možná druhá taková rovina, kterou reprezentuješ. A to je, že vlastně se nebojíš přejít z toho podnikání do té sféry politiky, politické, protože rozhodování o tady těch velkých, jestli se Praha na Ústí napojí kam, jak se využije nějaké pozemky, jaká bude strategie vůbec celého regionu nebo města, tak tam se dostáváš už čistě z nějakého individuálního obchodního zájmu do zájmu jakoby společnosti a politiky. Ale politika má pověst, aspoň v té mojí bublině a tady, že to je velký fuck up jeden a že rozumní lidi vůbec do toho nejdou, že přitahuje to specifický typ lidí. Jeden můj známý říkal, politika je jediný způsob, jak dostat ošklivé lidi do televize. A je poměrně vzácný, že ty ještě jakoby jednak si z toho neutek a že dál tady na té rovině funguješ, bojuješ, nebojíš se toho. Je skutečně politika něco, co s tím biznesem nesouvisí, nebo je to něco, když chceš dělat velký biznis a měnit skutečně třeba jednu oblast naší republiky, nebo jak tady fungujeme, jezdíme, je nutný do toho jít naopak? Hele, já to mám jako, že to je vlastně jiná role zase. Jo, to znamená, vezmeš ty svoje schopnosti a teďka prostě jsi v roli podnikatel, tak máš nějaký pravidla hry, hraješ třeba domino, jo, tak pak prostě tě domino nebaví, tak hraješ šachy, to je vlastně jiný pravidla hry. Takže lobování má jiný pravidla hry, politika má jiný pravidla hry. Já jsem vstoupil do politiky, samozřejmě neznalý, do komunální politiky, to je nutno přiznat. A vlastně jsem hned s tím, jako s tím nadšením a s tím rudým praporem prostě toho odporu proti těm mafiánům tam a tak dále, jsem prostě všechny pozvrátil. A pak jsem zjistil, že se s těma lidma musím domluvit. Jakoby, to nebyl úplně dobrý nápad. Takže to byl jako začátek v politice velmi jako nedobrý. A vlastně pak jsem to teda pochopil, že vlastně ty lidi, co vylosujou ty tvoje kolegy, tak to jsou prostě občani, takhle to funguje. No a ty kolegové, ty je musíš respektovat. A potom vlastně, jakmile jsou vylosovaný, tak já se nemusím objímat, nemusím se milovat, jo, ale musím s nimi být schopný komunikovat. No a pokud to neumím, tak ten čas se brát z té politiky. A to, co je podstatný, tak je, že vlastně pokud do té politiky nejdou slušní lidi,
jo, který má nějaký etos a prostě má nějaký zájem o ten region, no, tak tam nechají místo pro ty ostatní. Jo. A v zásadě stěžovat si na to, že jsou neslušný, tak je to ano, ale to je ten můj díl odpovědnosti. Jo, že jsem to třeba neudělal já, tak fajn, to je můj díl odpovědnosti. Takže já to beru jako součást nějaký veřejné služby. No a dneska to mám tak, že vlastně v té komunální politice jsem sice v opozici, protože ten poleční potenciál je pořád pošramocen těma krokama v minulosti, ale na druhou stranu už ta doba uplynula, už jsou vidět výsledky té práce a já jsem prostě řekl těm lidem, já sama bojovat nebudu, já to nemám čas, prostě pojďme jako něco udělat pro ten region. A v zásadě tak, jak to dneska vidím, je, že ty lidi se musí sednout přes ty animozity, různý názorový a tak dále, politický, sednout k jednomu stolu, domluvit se na to, co udělají spolu prostě, a jít to udělat. Jo. A to je zázrak toho, proč některé regiony prostě frčejí a některé třeba nefrčejí tak rychle, jak by mohli. A to, co se teďka děje v Ústí, malý zázrak. Jo, tam prostě lidi se jsou schopni domluvit. No, a je to znát strašně. No a když se vrátíme zase k fuck-upům, co považuješ za takový nějaký směrodatný, zásadní selhání nebo fuck-up jednak v biznise a jednak v té tvojí politické roli, tady ty dvě, který tě nějak rozhodili, nasměrovali, utvrdili, přešaltovali nám. Hele, v té politické si vzpomínám na dva takové zásadní. Jsem byl v roli náměstka a věděl jsem, že v zastupitelstvu sedí tři lidi, kteří zvedli ruku pro tunel za 200 milionů korun na Ústeckém muzeu. No a tak z té výšiny toho náměstského postu jsem ukázal prostě na ty a ty, vy byste měli sedět v kriminále, bylo to na zastupitelstvu. No. A to jako, to ne, to se prostě fakt nedělá. Jo, můžu si to myslet prostě, ale pravda je, že prostě tohle to byl vlastně velký zářez, který jsem potom jako dlouhou dobu musel nějakým způsobem jako kompenzovat ve smyslu, že jsem přijímal odpovědnost, řekl, omluvil jsem se a tak dále, protože to fakt jako nemůžu udělat, i když si to myslím do dneška a stojím si za tím, jo, protože to tak je. To byla první věc a druhá věc je, nevím, jestli jsi někdy slyšel o krizi Ústeckého činohráku. No, jasně. No, tak vlastně tenkrát za mnou přišli, jestli bych nějak nepomohl, nepřiložil ruku k dílu, a týden před ním za mnou přišli studenti z vysoké školy Ústecký a řekli, že bych chtěl dělat fuck up nighty a pečakuči v Ústeckém Hraničáři. A že to mám já koupit a že oni to budou tam dělat. A já jsem říkal, no kluci, to jste šikovný, jako to je paráda, ale já, kde to mám, rád ty prachy. A to nakonec říkám, hele, já to nějak jako vezmu potaz, prostě uvidíme, co se dá. Za týden byla krize činohráku. A mě vlastně napadlo, že by bylo možné spojit vlastně herce činohráku a Hraničáře, ty lidi z té výšky, a vlastně udělat jako projekt pro záchranu sbírku. No a nakonec jsme to udělali a vlastně ten činohrák jsme zachránili. No a to, co bylo podstatné, je, že já jsem se vlastně posunul do politice politika a měl jsem rozhodovat o těch penězích pro ten činohrák. A vlastně ten fuck up, který tam nastal, byl ten, že já jsem vlastně v tom kritickém rozhodování na radě města, kdy vlastně jako všichni prostě byli na trní, protože jsem byl nějakým způsobem jako ve spojení vlastně, tak já jsem tenkrát nezvednul ruku a neřekl jsem, nahlásil jsem podjatost, jo, což se musí. No a vlastně to jako byly vlny prostě v tu ráno, samozřejmě to se čekalo, až uděláme nějakou takovouhle chybu. A tenkrát jsem vlastně ohrozil vůbec tu záchranu toho činoherního studia jenom tadyhletou velkou chybou. A trvalo mi to potom hodně práce na to, abych prostě to jako odčinil a se dal do pořádku. Takže někdy ta vůle jako nestačí, někdy prostě potom zapomeneš jako maličkost a celý se ti to jako začne sypat prostě. No, výsledek byl ten, že se to tenkrát vlastně rozpadlo celé, že v Ústí vlastně došlo k puči a vlastně tehdejší ANO se rozpadlo na několik částí a potom to převzala ta stará klika a podobným gardu to funguje do dneška. Tak, že to byl fuck up. Teda politický fuck up a v tom biznise, co zpětně vyhodnocuješ? Ale víš, ono to v Česku funguje tak, že ideální je, aby si neudělal nic špatně, to znamená, nesmíš jako zkrachovat, jo, to seš loser v tu ránu, že jo, a hlavně taky nesmíš uspět, protože to seš potom hajzl, prostě, jo, takže ideální je, aby si tak nějak jako v klidu prostě umřel a nikoho prostě s tím moc jako nezatěžoval, jo, a moc si jako nevyčníval. No, tak takhle to prostě nefunguje. Já si myslím, že prostě je potřeba jako krachování, je celkem fajn věc. Prostě já vždycky těm studentům, když jim přednáším na vše, říkám prostě nás, tak já vám přeju, abyste zkrachovali co možná nejdříve, ať to máte za sebou, jo, a vlastně si z toho vemte to ponaučit. Takže já jsem první podnik zkrachoval, hnedka ten první, a to bylo vlastně, jsem byl hrdý Herbalife distributor a prodával jsem vlastně škatule na hubnutí asi 4 nebo 5 let.
bylo mi 20, prostě vydělal jsem spoustu peněz. No a samozřejmě mi to vlezlo do hlavy, no a jak to tak většinou bývá, tak pícha předchází pád, takže jsem si samozřejmě dal na čumák, zadlužil jsem se asi 400 tisíc dluhů a probudil jsem se prostě v pronajatém bytě, domů jsem nemohl, protože jsem se jako hrdě, prostě jsem odešel z domu a pohádal jsem se s rodičema a vlastně neměl jsem na nájem. No a nakonec to skončilo tím, že jsem vlastně jediný, co jsem měl, byl ten Herbalife, tak jsem si vlastně míchal Herbalife s vodou a na tom jsem jako fungoval několik týdnů prostě a neměl jsem vlastně na nic peníze. No a v tu chvíli prostě se ti stane to, že ležíš v posteli, nevíš, co máš dělat, jo, máš deprese, že jo, brečíš si tak nějak, jo, tak teďka jsem přišel jako rozbrečený před to zrcadlo, jo, a teďka jsem viděl toho lúzra prostě. Já jsem říkal, ty lúzr. A teďka nejednou kají vztek a říkám, jaký lúzr, já nejsem žádný lúzr prostě. No a v tu chvíli jsem se zapřel, řekl jsem, tak a dost prostě. No a vlastně tam jsem pochopil, že když se naštveš, tak ta emoce toho vzteku je daleko lepší než emoce sebelítosti, protože ta sebelítost tě vede do pasivity a ten vztek tě vede jako do aktivity. A tenkrát jsem si vstál před tím zrcadlem a jsem si vlastně nahlas slíbil, že dá-li Bůh, tak jako se tam už nikdy nebudu vracet prostě, že to jako beru jako lekci. A vlastně pro mě se tenhle ten fuck up stal jako tím nejlepším, co já jsem mohl vlastně jako v životě dostat, protože vím, jaký to je být na dně. Na dně prostě je, už se níž se nezadrbeš, jo, prostě jsi na dně, jo, takže máš konečně pevnou půdu pod nohama, dobře se od toho odráží a druhá věc je prostě nezabydluješ se tam, protože hodně lidí si to tam jako vyzdobí na tom dně, prostě, jo, aby se tam mohlo nějak jako přečkat. Takže já jsem se tam podíval a říkal jsem si tak a pryč prostě, jo, a už abych se tam nemusel vracet. Jo. Je dobrý se dobře podívat, abyste se nemuseli už vracet. Takže pro mě velmi cenná záležitost, já jsem si potom půjčil peníze od tety, pronajal jsem si místní záchytku, tam jsem bydlel v kuchyni, prodával jsem vlastně zdál ty Herbalife, bydlel jsem prostě v kachličkách asi 5 let prostě na půjčeném nábytku. A vlastně, když jsem prodal Herbalife, tak jsem si koupil prostě vápno a cement a začal jsem opravovat tu záchytku a pak jsem jí půlku pronajal vlastně za komerční nájem nějaký firmě. No a začal jsem s tou mít vlastně rozdíl mezi nájmem, který jsem platil městu a nájmem, který jsem dostal od té firmy. A to byl můj úplně první jako nezávislý příjem, který fungoval, i když já jsem nepracoval. No a tak jsem si pochopil, aha, tak vlastně takhle by se to dalo dělat. A v té době jsem stavil takovýhle projekt několik. No, je tam zajímavý moment toho naštvání se. To je teda, jednak je to taková temná strana síly trochu, tady ty emoce, ale myslím, že je teda dobře tady ty emoce, jako dát jim průchod, využít je v takovémhle smyslu, že prostě když už člověk si myslí, že je konec, tak prostě se má naštvat, nemá se směřovat s tím, protože do jisté míry se říká buď emoce není dobrý ukazovat biznise a jinde, prostě emoce to je nějaký pozůstatek nějaký našího animálního části, kdy jsme rychle potřebovali emoce, aby jsme utekli nebo se prali nebo bojovali, ale dneska je to jakoby veškerá ta to lidství do budoucna se odehrává v těch neuronových vyšších kůrách mozku a tak dále. Je to nějaký pozůstatek, který nemá hodnotu, brání to racionálnímu uvažování, brání to logickému. V tom ta inteligence je umělá lepší, že prostě tady nemá hlad, nemá chuť, není naštvaná, není uražená, prostě to souvisí hodně s tou naší stádovitostí a minulosti. A nebo myslí, že teda ty emoce se dají využít nějakým směrem i v dnešní době, kdy skutečně ty reakce vlastně pro přežití nepotřebujeme, ale na druhou stranu jsme tak už postavení a dají se nějak obrátit v něco pozitivního. Hele, teď jsem se vrátil z Kuby. Jo. Teď, před týdnem prostě. Jo. Na Kubě ty lidi žerou hlínu prostě. Je to chudá země, nádherná země, ale ty komunisti to prostě totálně zničili. Tam si uvědomuju, jaký to je vařit žábu prostě. Jo. Jsou to lidi jako ty nebo já, vzdělaný prostě. Ale nemají absolutně žádnou budoucnost, tam jsou ty komunisti. Prostě. A mimochodem, teďka už si nemusím dát pozor, ale na poslední den na Kubě mě sebrala cizinecká policie, protože jsem si tam samozřejmě otvíral hubu, tak jsem málem skončil v místním žaláři, ale za tyhle ty názory. Ale proč to říkám? Pokud se odstříhneš od emocí, tak vlastně jako nemáš vůbec žádný vedení. Prostě. Jo, vlastně ten mozek nebo rozum funguje vždycky jenom na informacích, které má momentálně k dispozici. Jo. A druhá věc je ta, kde nemá informace, tak si doplně domněnky a do domněnek si strká vždycky toho, čeho se nejvíc bojí. Takže prostě takhle ten rozum je nastavený.
důvod je ten, že optimisti, to jsou lidi, kteří si tam dávali něco jiného, než toho, čeho se nejvíc báli, tak ty umřou dřív než pesimisti samozřejmě a nestihnou se pomnožit. Takže vlastně to je jako genetická výhoda být pesimista. To je první věc. Druhá věc, co se týče vždycky změny, tak vlastně když jakoby, teďka vezmeme si toho Kubánce, vlastně to Kubánce jako pomalu ožebračuje ten stát, pomalu. Jo, až ten člověk je prostě zvyklý na úplný minimum, ale pořád žije prostě. Jo. A jestli chceš něco změnit, tak potřebuješ jednu ze dvou věcí. Buď potřebuješ inspiraci. Inspiration or desperation. Prostě znechucený, anebo inspiraci. To jsou dvě mocné síly, které vedou ke změně. A inspirace většinou přichází tím, že se potkáš s někým, kdo v tom tvém světě, kde vidíš černou a hnědou cestu, jedna je horší než druhá, prostě, tak ti ukáže, že je tisíc dalších cest. Jo. A najednou říkáš, aha, ty, wow, tak jsem se na to nedíval, jo, tak to jsou spousty nových možností, tak to je inspirace. A desperation, to znechucení, je vlastně stav, kdy to dopracuješ až do takového průseru, že už to prostě dál nejde. Jo, a že v tu chvíli vlastně řekneš, no tak já to musím změnit. Jo. To bylo přesně ten okamžik před tím zrcadlem, kdy jsem si jako tam poplakával a litoval se a vlastně se to změnilo v ten vztek. A v tom případě ten vztek je jako vynikající emoce. To jako gratuluji, prostě to je lepší energie, to ti dodá energii ke změně. Takže to je toto. No a třetí věc, kterou jsem chtěl tomu říct, že já jsem, nebo takhle, obecně si myslím, že lidi, čím jsou chytřejší, tím víc právě používají rozum. Jo. Ale rozum je chytrej. Rozum nemůžeš přeceňovat. Prostě rozum je není chytrý, ale není jako moudrý. Jo. A máš tady jako daleko silnější inteligence v sobě, než je rozum. Jo. A jedna z těch hlavní jsou pocity. Jo. A ty se vznikají v těle, ideálně jako v žaludku. Jo. A v zásadě já jsem to vedl jako docela daleko v tomto směru, že místo toho, co si o tom myslím, tak se dívám na to, jak to jako cítím. Jo. Jak se o tom cítím. Takže vždycky přijde nějaká úžasná nabídka, já říkám, no tak já se na to vyspím, jo. A ráno říkám, tak co? Tak nic, prostě. Třeba to se mnou nic nedělá, že? Říkám, nezlobte se, se mnou to nic nedělá. A proč to se mnou nic nedělá? Říkám, no prostě to se mnou nic nedělá, a pak já vím, proč to se mnou nic nedělá. Jakoby. Oni se ptají, proč jsou otázky do rozumu, jo. To máš argumentace. Ale já se dívám na pocity, anebo třeba řeknu, hele, mě je to blbě. Já do toho nejdu, jo. A nebo řeknu, hele, mě to bere, jo, jako poskakuju, prostě jsem nadšený a říkám, já jsem z toho úplně nadšený. A zajímavý je, říkáš, ale nedávat na vědomí emoce. No, tak jako pozor prostě. Jestli chceš, aby ti lidi rozuměli, tak naopak mluv o tom, co cítíš prostě. Jo, takže třeba teď jsem nervózní, jo. No, se mi klepe zrovna valíček teďka zrovna, takže jsem nervózní, jo, ale já věřím to, že ty lidi to cítí z tebe, jaký seš a co se ti zrovna děje, oni to cítí srdcem. A když jim to potvrdíš ještě, tak najednou oni říkají, jo, můj sice nervózní, vám to jako věřím. Prostě, jo. A to je autentická komunikace. Takže když mluvíš o tom, co cítíš, jak to máš, tak ti ty lidi rozumí. Jo. A vlastně kvalitní vztahy vznikají na tom, že ti lidi důvěřují. A důvěřují ti proto, protože to, co padá z tvojí pusy, tak současně padá úplně stejně jako z tvýho srdce. Prostě, jo. A to je autentická komunikace. Takže já bych ty instinkty vůbec neodřezával. Většinou to je tak, že prostě, když tělo říká ne a rozum říká jo, třeba ne, ještě tu školu dodělám ty dva roky, protože už je to racionální a tak dále, no tak je z toho většinou průser. Prostě, jo. A když tělo říká jo a rozum říká ne, tak většinou rozum se strašně bojí, jo. Ale když už znáš, jak to funguje, tak se do toho prostě pustíš, protože tělo tě do toho pustilo. Pak uteče půl roku a pak najednou rozum řekne, jo, tak já už chápu, proč jsem šel na tu výpravu. Teď teprve mi to došlo a tělo říká, no vidíš to prostě. Jo. Takže já třeba poslouchám výrazně víc instinkty a musím říct, že třeba kvalitu mých rozhodnutí to jako dramaticky ovlivnilo. Neříkám, že to je dobrý, jo. Ten rozum jako způsobuje spousty strachu, jo. Ale jako já jsem se na to zvyknul a ať si jako mele svoje. A nejlepší je samozřejmě, když rozum říká jo a tělo říká jo, tak to je taky dobrý, že? To je takový jednoduchý. Jednak já jsem z toho udělal pár poznámek. Vlastně je zajímavý, že to instinktivní jako rozhodování umožňuje být rychlejší, rychlejc, protože máš nějakou hned reakci, nemusíš analyzovat myšlenkově všechno možné tabulky, zdroje, takže pro tu rychlou dobu někdy paradoxně si myslím, že může víc odpovídá tomu tempu, jak všechno se mění, všechno rychle vzniká, zaniká, přicházejí milion různých sdělení denně. Co mě napadlo je tady ta vize, že jednou naše vědomí a mozky se nahrajou někde do cloudu
ale jakmile přijde o těla, protože jak tomu teď rozumím, tak pro tebe aspoň ten základ toho, kdo jsi, jak uvažuješ, jak se chováš, co děláš, je to tělo, vlastně tam vzniká ty emoce, tam to cítíš, tam ty jsi řekl, že to cítíš, že to jde ze žaludku, angličtina má proto ten výraz I feel it in my gut, já nevím, jestli čeština na to něco má, ale je to pravda, že to prostě člověk tam někde cítí. Jak teda se díváš třeba na to, že kdyby teoreticky ty technologie, teďka Elon Musk před, já nevím, to bylo před týdnem, řekl, jak dokáže propojit mozek, získá komunikovat na základě nějakých malých vláken, které se implementují přímo do mozku, tak myslíš, že by jsme přestali být lidmi, kdyby skutečně to naše vědomí nebo mozek se dal uploadovat do nějakého beztělesného, netělesného cloudu? Hele, ono to je složitější. Jo. Já určitě nejsem jako svoje tělo. Prostě, jo. Já to vnímám tak, že v sobě mám jako řadu inteligencí. Jo. Inteligenci srdce, o té jsem ještě nemluvil. To je vlastně, když otevřeš svoje srdce, tak cítíš ostatní lidi. Jo. A je to způsob, jak jako mít empatii v ostatních lidech a cítit, co se u nich děje. Pak máš ještě svoji duši, ta funguje jako kompas, jo? To znamená, že ona buď jako brečí, jo? To znamená, že všet máš leasing, máš psa, máš manželku, máš dvě děti, jako auto, takže jsi banalák, takže jsi spokojený, prostě všecko máš, no ale ty jako říkáš, že to je úplně všecko v prdeli, prostě jako tady nemám co dělat, úplně mě to táhne jinam, tak k tomu máš tu duši, aby si jakoby nesešel ze své životní cesty. Ale potom tam jako v tom tvém systému ještě jedna klíčová věc, jo? A to jsem já vlastně, a to seš taky ty, a to je vlastně, když se definuješ, co seš ty, tak určitě to není tvoje jméno, není to tvoje profesie, není to nic takový, ale když bych to jako úplně zobecně, tak jsi prostě nějaký obláček vědomí s možností rozhodnutí. Jo? Jsi vědomí. Jo? A to vědomí se nedá definovat ani jednou, třeba ani tím tělem, ani tím rozumem a tak dále. To jsou takový rádcové, na který se můžeš jako v klidu dívat. A já jsem třeba zjistil, že vlastně velká důležitost pro mě je jako pracovat ze svého středu. Jo? Ze svého středu znamená být tady a teď přítomný. A dívat se na to, co mi říkají ty hlásný všechny jako kontrolky, prostě, jo, co si jako melé ten rozum. Jo. Když samozřejmě já nejsem můj rozum, tak taky no, neznamená, že něco, že říká pravdu, prosím tě. Jo, tak jako, to není nutně pravda, že to je můj rozum, takže říká pravdu, to není tak. No a vlastně výsledek je ten, že získáš odstup od těch svých součástí. A když jsi tady a teď, tak potom děláš rozhodnutí, které jsou v souladu se s tebou samým. No a tím pádem se vlastně nedostaneš do pozice, která je vratká, nebo neděláš věci, které nejsou tvoje. Jo? A prostě v klidu odkládáš a nelpíš na nich. A to je vlastně stav, kdy jsi prostě potom šťastnější samozřejmě, protože už se nenecháš nikam manipulovat, nenecháš se zneužít, použít, prostě vydírat a tak dále. Jsi prostě autentický a jsi svůj. A když jsi se bavil o té poušti, tak to byla část takhle cesty, vlastně ta poušť byla od hledání nějaký osobní vize, protože lidi, když jsou na začátku, tak většinou jako hrajou takovou tu hru, jo. Když 3 tečky, ten budu šťastný. Jako, jo. To hraje ego. Jo. A většinou tam je jako auto a nevím, kočičky a motorka, garáž a nová holka a tak dále. No a pak vlastně zjistí, že se pořád mění ta proměna, že vlastně furt běžíš jako prostě krtek, jako, nebo jak se říká, ten hraboš prostě v tom kolečku a najednou umřeš. Jo. Prostě, že to můžeš dělat celý život. No a když tohleto pochopíš, tak řekneš, dobře, no tak jako a co teď, jako co s tím životem? A pak přijde jako důležitá otázka, kdo jsem a proč jsem tady? No tyhle ty dvě věci a tamhle v tuhle chvíli většina lidí vlastně musí jít pryč, musí jít do samoty, jo. Tam potřebuje k tomu nějaký různý kulis, někdo se nechá prostě do tmy a někdo leze po horách, někdo leze po poušti, on to vlastně úplně jedno, ale důležité je, že tam nemáš Facebook, že nejseš na mobilu, že seš sám a že si vlastně hledáš odpověď na tyhle dvě fundamentální otázky. A pokud se ti to podaří, když to přijde, tak vlastně potom ten zbytek života je vlastně o službě, to znamená, že sloužíš tomu svému poslání a seš v souladu sám se sebou. Jo? No a k tomu je ještě potřeba posílit to vědomí a to se většinou dělá prostřednictvím vipassány, což je jako zvláštní druh meditace, která umožňuje vlastně posílí tu tvoji schopnost být tady a teď. Jo. Takže to jsou jakoby techniky, kterými vlastně se můžeš dostat k tomu, že se staneš jakoby svobodnou bytostí a vědomou a na základě toho můžeš dělat kvalitnější rozhodnutí. A ono je to tak, že vlastně rozhodnutí, které jsi udělal v minulosti, tak jsou
příčinou stavu, ve kterém momentálně seš. Jo? A pokud chceš mít jiný stav, tak musíš změnit způsob rozhodování. Jo? Protože samozřejmě každý den děláš 1000 rozhodnutí, řekneš ano a ne na mnoho věcí. Takže já to takhle mám nastavený. No a vlastně potom jsem pochopil, že už jako není cílem to dosahování a ty měšce peněz a tyhle ty věci, ale vlastně cíl je jako prožít život, který má hlavu, patu, má smysl, třeba naplňuje mě, jo, jsem s ním spokojený, jo, a ptám se každý den, jako, jaký jsi měl den, Martine, bylo to dobrý, stál to za to, jo, těším se na ten druhý den, abych se zase probudil a mohl dělat něco dalšího. Takže to je jakoby můj způsob, jak se s tím vypořádávám, takže určitě nejsem svoje tělo, jo. Když sranda je, když vidíš, jak se ti jako mění ty řidiči, jo, toho tvýho systému, to třeba při sexu to poznáš, jo, tak jako v sexu to tělo to ovládá, že jo, pak je po všem a najednou prostě rozumí, Ježiši Maria, teďka začneš jako analyzovat, co se všechno stalo, ty škody, že jo, a tak dále, a co se bude dít dále, jo, tak tam krásně vidíš, jak se přehazujou, jo, a nebo taky prostě ne, že jo, když už tam prostě k tomu volantu nepustíš ani jednu z těch součástí. Jsou lidi, kterým řídí život rozum a musím říct, že vesměs nejsou šťastný, jo, protože ten rozum je fakt chytrý, je manipulativní. Jsou lidi, kteří mají rozum tak jako agresivní, že je třeba nenechá spát, že je třeba trýzní, že jim říká, že jsou hrozný, nebo že trestá, nebo něco podobného. A to je potom už jako na terapii. No. Ale je to jenom tady tím, že to vědomí tvoje není třeba tak silný, to se dá zlepšit tou vypasáno. No, jo, a ta digitalizace, no to je blbost. Jako to samozřejmě technicky to půjde, ale s lidstvím a s člověkem to nemá nic společného. Prostě to je jako technicky to půjde a no. Blbý je, že vlastně naše schopnosti jako měnit svět rostou rychleji než naše moudrost, abychom věděli, co jako činíme. Jo. A to je věc, který na mě jde hrůza samozřejmě, protože to je jako když jsi vlastně dítě a když si hráš do stohu, jo, tak nedohlídneš, že se to chytne prostě. Jo. A mimochodem už teďka jsme toho svědky, takže to je jako taková smutná součást. Tak mě tady zaujala, jsi zmiňoval osobní vizi. Chci se jenom zeptat, ty teda svoji osobní vizi si našel, díky všem těm technikám. A já si pamatuju z těch všech pouček, že ta vize vždycky se nějak formuluje nějakou větou a má nějakou strukturu. Máš jakoby sformulovat tu vizi, že ji prostě v jedné větě dokážeš říct? Ale pro mě to byly jako dva obrazy. Jo, prostě jako člověk sloučí, jo, jako ten, který nese světlo nějakým způsobem. Takže tam já jsem si to třeba přeložil jako leadership, že to je moje přirozená role. A druhá byla ten, který přináší udržitelnost. Jo. A tady ty dvě slova, vlastně světlo a udržitelnost, jako byly tím výsledkem třeba toho mýho procesu. Co to znamená, já furt hledám. Jakoby, jo. Ale v zásadě jako si, toto jsou prostě témata, které mě zajímají. A hlavně jako to je ten důvod, který má za to žít, smysl za to žít, jo? Protože prostě pomáhá to udržitelnosti. Takže já jsem potom třeba byl srandovně, jsem přišel do Adleru, že jo, a říkám, hele, Pavle, společníku, jako udržitelnost. A on říká, hele, Martine, prachy. Říkám, počkej, jako to prostě takhle podál nepůjde. A říkám, hele, udržitelnost, tam prachy. No a nakonec jsme měli jako hluboký rozhovor a dohodli jsme se, že budeme udržitelně do vydělávat prachy. Jo? A pro ně to znamená furt a pro mě to znamená, že samozřejmě nebudeme se podílet na nějaké věci, které ničí tuhle planetu a já se s tím pádem můžu s tím stotožnit. A tohle to odstartoval třeba v Adleru jako neuvěřitelný proces, který teďka třeba se završuje, že my už letos na podzim budeme někde 80% soběstačnost ve výrobě energie a na jako odpady jsme zlikvidovali třeba o 90% a vlastně to tu firmu celou předělává. A je to o tom, že když to mám stát součástí, musím to dělat tímhle způsobem. Liftago je úplně, jako to už je poroděný vlastně s tím vědomím, protože zase tím, že se optimalizuje přistavení taxíku, tak ten zákazník k tomu to přijede dřív, ten taxík, ten to pozná na tom čase. A ten taxikář to pozná, že prostě neujde 2 kilometry taxíkem prázdným, protože jsme to prostě chytře sepojili, tu poptávku a nabídku. No a ta příroda to pozná tím, že vlastně na každý jízdě, který jsou jako 100 000, tak vlastně ušetří zhruba 2 kilometry. No a to jsou ty chytrý řešení, takže třeba já už vlastně nic jako jiného, co nemá tady ten etos v sobě, tak vlastně se na tom nijak nepodílim, jo, protože na to není čas. Mně se líbí, jak jsi zmiňoval ty dva obrazy, teda toho člověka nebo někoho, kdo přináší světlo a tu udržitelnost, o které jsem mluvil,
Tam tady ten světlonož je zajímavý, mě se zase hned naskakuje jako Prometeus, který přinese teda oheň jakoby lidstvu, že ukrad bohům. A další obraz je vlastně Lucifer, což je překladu světlonož. Tak si myslím, že možná se dostáváš do podobných jakoby dvojrolí, že tvoje snaha osvítit startupy, regiony, změnit se, pro některé můžeš být vidět jako prostě úplný opak, že jo? Jo, no a tak to není u mě, že jo? Já to mám v těchto věcech nastavený tak, že vlastně vždycky, jako když jsme teďka sedíme proti sobě, ty mikrofony máme, tak tady jako mezi náma je ta čára, že jo? Jo? A za tou čárou je to u tebe a před tou čárou je to u mě. Jo? A lidi většinou mají snahu jako zasahovat do toho tvýho a řekneš, ale jako čekaj, to je u mě tohleto, jo, tak to já si pořeším, prosím tě, jo, stop, prostě, jo. A nebo lidi mají druhou snahu nosit ti svoje problémy a řeknu, počkejte, ale to je u vás, jako, to je u vás, jo. Takže tam to je u nich. A máš pravdu, já můžu být třeba k smíchu, nebo můžu prostě, mně to je vlastně jako jedno, jo, mně to je jedno, jo. A já to tak mám nastavený a nevím třeba, co to znamená, já to dneška jako hledám, jo. Ale tyhle ty dvě slova, ptal ses mě na to, pohybujeme se teďka jako hodně hluboko, jo, třeba ve mně, jo. Ale tak jako se na to ptala, proč bych ti to neřekl, prostě, jo. Tak to tak je. A myslím si, že každý člověk by si měl najít prostě tu svoji polohu, ve které mu je v životě dobře. A potom důležitý je, že se prostě, když jsi v té službě tomu svýmu smyslu, tak odměnou vlastně není, jakoby, kolik jsi vydělal prachu nebo něco takového. Když to děláš dobře, tak samozřejmě to přijde taky. Ale odměnou je prostě pocit naplnění, jo? Že tvůj život má smysl, protože když děláš to, co má smysl, tak jako je to de facto kontinuální štěstí. Bude to tvořivý proces, který je jako neuvěřitelně naplňující. Jo? Takže můj společník jako je pragmatik, on říká, stejně to je na prd, jako je to zpestření pobytu tady, jako zpestření pobytu na této planetě, jako že prostě on to vnímá jako rychle, takže to jenom blikneš a hnedka už jako zhasneš. Zase. Ale asi to tak je, no, tak uvidíme, no. Uvidíme. Já se to každopádně zpestřuju. Jo, tak když by ten pobyt, ta metafora taky zajímavá, protože můžeš mít buď jako x hvězdičko je hotel, můžeš mít all inclusive, nebo bed and breakfast a podobně. Mě to nebaví, no. Ale inclusive, to je nuda, že jo? Nic není. To je to nejhorší. Není. Já si myslím, že hodně fuck upů, co já slýchám z toho, že právě spousta lidí kolem mě jako buď hledá pořád nějaký to svoje, proč mě sem poslal někdo na ten svět, co mám tady dělat. Zjišťují přesně to, že jenom když se jim daří jako finančně, tak pokud tam nemají něco hlubšího, proč to dělá, aby viděli, že to dává smysl, tak trpí a projeví se to různě. Já jsem narazil před nějakou dobou na takový pojem japonský ikigai, který mě zaujal. Já že znám, to je úžasná věc. Možná je to něco, co by mohlo pomoct v tom hledání smyslu, protože myslím, že se to skládá ze 4 takových komponent. Hmm. Jedno je, že bys měl dělat něco, to, co tě baví, ti to, co ti ne. Je to zaplacený a má to smysl. Přesně, je to zaplacený, má to smysl. A já jsem vlastně, jako mě to hrozně líbilo z toho důvodu, že to vlastně je ideální, když někdo se vrhá do těch startupů nebo nějakého projektu, tak by si měl skutečně odpovědět na, najít všechny tady ty 4 elementy, aby to pro něj nebyla trýzeň nebo ho to neuspokojovalo dlouhodobě. Máš, ale to je krásný koncept, já bych jako chtěl všechny pozvat, ať si to vygooglí, ať si stáhnou třeba tu knížku, je to myslím v PDFku na internetu dokonce, je to ikigai se všema i měkkýma a je to koncept, který vlastně vznikl někde na Okinávě ve chvíli, kdy se zjistil, že někteří lidé tam se dožívají 120 a někteří lidé jako 70, 80 jo, a všichni jsou na stejném místě, takže jako o tom místě to nebude. Jo, nějaké jako zázračné prameny a tak, ale zjistilo se, že právě je tam rozšířená kultura ikigai, což je de facto, to překládá jako důvod, proč stát z postele. Jo. A je to o tom, že ti lidé vlastně, protože to je taková mrchá, ta se mění, že jo, vášeň, jo, teďka tě to baví, jo, už tě to pak nebaví, jo. A nebo talenty, že jo, něco ti prostě jde od přírody, něco ti nejde. Tak nejhorší je, když se prostě necháš uvrtat do čeho, co tě nebaví a ještě ti to navíc nejde, tak to je prostě useknout ruce, že jo, u ramen prostě, jo, tak třeba servírky, jim to padá z ruky a ještě jsou kyselí, tak jdou prostě dělat něco jiného, proboha, ne? Nikdo jim neřekl, že na to mají právo, jo. Takže člověk vlastně jako najednou začne být citlivý, hele, jako mě to nebere, jo. Tak se sebere a jde vlastně od toho, jo, nechá to být, nechá to někomu jinému, koho to zrovna bere. A druhá věc, nebo hele, mě to nejde, já stejně u toho dřu, jakoby, jo, to znamená, že nejseš na to ustrojený, vlastně, že na to nemáš prostě, jako se nejseš na to nastavený.
No a další vlastně je ten smysl. Jo. To znamená to, co lidi nejvíc motivuje, samozřejmě, když děláš práci, která má smysl. Jo. Protože to je jako, to je bono prostě. Jo. No a ty prachy, když prostě přitom jako v uvozovkách žereš línu, tak to taky jako není ono, že jo. Taky nejsiš prostě nastavený. Jo. A to Ikigai vlastně říká, hele, ten průsečík všech těch čtyřech jako dimenzí, možná jich bude víc, jo. Třeba nějaký posluchač jako to ještě vylepší prostě, jo. Ale je to fajn koncept a myslím si, že jako stojí za to si na tyhle ty otázky odpovědět, protože zase seš potom ve své síle. Já to nazývám místo síly, jo. Místo, odkud když konáš a rozhoduješ, tak vlastně obtížně se dostaneš do situace, kdy vlastně celý život musíš zbořit a jako zjistíš, že jsi se někdy dostal, kam si vůbec jako nechtěl a že tvůj život je pryč a tyhle ty věci tam asi těžko se nastanou, pokud jsi citlivý celou tu dobu na tyhle ty čtyři elementy. Takže vygooglete si Ikigai z Okinawy, kde taky vzniklo karate, myslím, takže to jsou dvě věci, které vás životem, myslím, provedou docela dobře. takže já bych to nazval koncept Okinawa. Pomalu se asi začneme vynořovat zase z hlubin na hladinu, protože si myslím, že se nám podařilo jít docela hluboko, jak jsi říkal. Já bych možná využil takový moment, který jsi zmínil, že člověk se rozhoduje nebo změní něco buď na základě nějaké inspirace nebo ty beznaděje, inspiration nebo desperation. Ten moment tvůj, jak jsi zvodazil ode dna, o tom jsme mluvili, ale co je třeba inspirace pro tebe dneska? Nebo co tě inspiruje? Jsou to knížky, jsou to lidi kolem tebe, nebo je to moře, nebo co tě inspiruje dneska? Hele, já bydlím na Skejtíně, to je taková samota prostě, která je na kopci a je tam vidět kus řeky a je to prostě totální klid. Jo, takže to je místo, kterým jsem moc rád. A je to vlastně protipol toho života, který je prostě mnoha lidma a pořád si něco povídáme, co vymýšlíme. A pro mě největší vášeň, to, co mě inspiruje, je vlastně jako to vědomí toho, jak málo stačí pro to, aby se tvořily úžasné věci. Že vlastně hodně lidí je zaměřených na ten konkrétní výsledek, ale že málo lidí je zaměřených na vytváření toho prostoru, aby se ty zázraky děli. Takže já vlastně poslední dobou jako si často hraju s tím, že vlastně jako vytvářím ten prostor, jo, a vlastně jako nevím, co se stane. Jo. A vlastně jako sleduju se zájmem ten tvořivý proces a když z toho něco vypadne, tak se to jako rád postavím a jdu vlastně, ale nemusím to jako zdaleka jako vymyslet všecko. Jo. Prostě to tak není, že by to prostě to, já většinou jsem takový jako pečlivý sběratel prostě cizích nápadů. Jo. a vlastně, takže tohle mě hodně bere, že vidět ten tvořivý proces, to mě jako zajímá hodně. Vize a nápady nacházím v samotě a v takovém zvláštním stavu. Prostě vždycky říkám, když o tom se bavím, jako tak mě to chodí prostě na D1 v autě. Jo? Tam prostě vidím jako hromady obrázků. Prostě. Když čurám, jo, tak mi to chodí a ve sprše. Jo? To jsou jako tři místa, prostě, které ano, někdo to má v opacím křesle, ale obecně vždycky to je o tom, že prostě nepřemýšlím na nic konkrétního a pak najednou přijde mi prostě nějaký nápad. A už mě to bere samozřejmě. Takže to je stav, kdy mi to jako chodí. No a obecně je to jako daleko častější, než jsem vůbec schopen jako zpracovat. Jo. No a co se týče třeba té exekuce, tak to mě vlastně zase už moc jako nebaví. Jo. Já vždycky říkám, že moje firmy začaly fungovat nejlíp, když jsem přestal řídit. Jo. Takže to je vlastně pravda. Protože pak jsem pochopil, že zase jako funkční věci jsou o tom, že člověk jako a musí nechat prostor pro ty ostatní lidi a říct třeba dobrý, tak já jsem prostě ten, který umí strategicky řídit, nebo já jsem ten, který má ty nápady, nebo já jsem ten, který je detail a umí to skvěle udělat, prostě najít si to místo, ve kterém jsem fakt skvělý. A pak do těch ostatních se pokud možno jako nevrtat prostě a nechat ty ostatní lidi, protože oni řeknou, je to super nápad, tak já už vím, jak to mám udělat a už máš stratega a třetí řekne, a já vím, jak to mám zprocesovat, a už máš mechanika, který to prostě udělá. A když se ty tři lidi obtížně domluví, protože každý mluví úplně jiným jazykem, a shodnou se na té stejné vizi, tak vznikají zázraky. Prostě. A je to vlastně o té barevnosti, odlišnosti. Jako a to, že někdo jiný než já, tak jako, že to je vlastně jako super, a ne, že to je špatně. Jo. Mimochodem, můj společník v Adleru, to je prostě nebe a dudy. Jako, nemá rád riziko. Já vždycky říkám, když je tam 4% pravděpodobnost, že to dopadne dobře, tak já do toho jdu. Pavel je úplně opak. Jo. Ale uvědomuji si, že on mi třeba dvakrát zakránil kejhák. Jo. Ať je to prostě jako zemitej, konzerva prostě, jo, pardon, dá mi proměnout, sere mě s tím, prostě, jo, fakt, každý den mě s tím sere. Ale na druhou stranu jsem mu za to strašně vděčný a říkám to, zaplať pánbůh, že aspoň jeden z nás dvou má prostě rozum. Jo, takže je to
tohle mě inspiruje, ta odlišnost a vlastně společnost, prostor mezi lidma, kde se tvoří zázraky, to uvědomění, že jeden není nic. No, to jsou jako silný téma, tak se jí se mnou rezonují. Takže samota, vytváření prostor. Poprvé jsem slyšel teda, že D1 k něčemu je, aspoň. Jo, ty tam máš dost času, že? Dost času, aby se z prázdnoty a od někud vynořili. Ale musí to jet, jako když to nejde, no, to je pravda. Teďka moc nezníme, s tím vlakem spí. A sprcha, to mám taky, to spousta lidí má ve sprše, zrovna kdy je napadají jakoby bez vyzvání, jako sami o sobě přicházejí ty nápady. Ještě jsem slyšel od jiných lidí, že to mají v takovémto momentě před usnutím, ještě když člověk není bděl. Já si ho nejspamatuju, já si to zapomenu do rána. Víš, si to musí špatný, všichni si to nějak zapisují. To nejde. To je základ, dokonce jeden zakladatel vlastně organické chemie, August Friedrich Kekule, dostal nápad ve spánku na benzenové jádro, kde se mu zjevil nějaký had. Ale je pravda, že jinak bez toho klidu a samoty ani ten Newton, že ho potřeboval si nejdřív natáhnout pod tu jabloň někde do klidu a tam mu to došlo. Takže já si myslím, že to je krásné poselství. Nebojte se vytvářet prostory, nápady přijdou. Můžu vás napadnout na záchodě nebo ve sprše a já jsem rád, že s námi dneska tady tu 3/4 hodinku Martin Hausenblas strávil a přeji mu hodně zdaru do dalších nápadů a do toho, aby jsme Ústí to Silicon Valley brzo měli. Kdo si hraje nezlobí, já moc děkuju za pozvání, bylo mi to potěšení. Díky, tak se vám všem daří. Děkuju, Martine, a mějte se všichni fajn a buďte sami a sprchujte se. A množte se, prosím vás, máme negativní demografický vývoj.